Ahoj, já jsem tady s Radimem alias Tonym. Tady se říká Tony, protože Ekvádorčani nejsou schopni vyslovit slovo jméno Radim. Tak jsme tady v Amazonii, v Ekvádoru, u jedné krásné řeky a kde jsme? Kde jsme dál? No, kde jsme, no, to je Amazonie, je to vlastně mezi horama a Amazonií. Nejsme úplně takhle úplně v Amazonii, jako úplně uvnitř. My jsme vlastně na tom jako takový to mezi prostoru, kde vlastně se to ty dva živly stýkají, kdy ty z hory vlastně končí a ty řeky vlastně se vlívají do té Amazonie, kde končí vlastně ty hory, no. Takže je to vlastně tak nějak jako, je to džungle, ale je to trošku jako jiný, no. Čím je to jiný než normální džungle? No, jsme trochu vejš, samozřejmě i námořská výška, takže to není tak horký, jako normálně by džungle byla. To se dá z poslední 2 dny. No, jako bylo nějakých 5 stupňů víc, to bylo jako opravdu Amazony. Jo, víc, prostě hmyzu, víc všeho samozřejmě, jo, ty řeky pak už jsou takový ty bahníky, my tady máme prostě ty čistý horský řeky, pitná voda, jo, v noci se trošku ochladí, takže se trošku, že v noci se nepotíme, jo, aby se podělal celou noc, takže jako, jo, může být hůř, ale samozřejmě, jo, je to takový víc jako jednodušší k životu a trošku příjemnější, není tolik komárů, není tady malárie, není tady dengue, jo, takže a prostě je to, jsou tady vodopády, že jo, kolem. A co tady máš za projekt? Co je to, co tady děláš? A my tady právě taky, no, děláme různé věci, zajímavé. A jde tady hlavně o to, že vlastně vytváříme ovocný les, se to tomu dá říct, asi takový, jako, jak se to říká, není to jako sad, jo, vlastně, pozor, jo, to není. Vlastně, no. Ovocný les, který je vlastně různorodý, jako, kde je hodně a hodně opravdu jako druhů vlastně, tak víc jak 100 druhů ovoce z celého světa, není to jenom ovoce z Amazonie, a je to prostě taková sbírka z celého světa tropického ovoce, no, a vlastně, který většinou nikde ani nenajdeš, zvláštní věci, divné věci, které prostě jsou zvláštní tím, že vůbec i vzhledem, i chutí, i výživou, všem, no a že to... Třeba ty sázie, ty mají většinou takovou pachuť, že vypadají, že jsou schnilí. Je to právě, jsou to zvláštní věci, které jako většina lidí by ani jako si nemysleli, že tak jídlu, jo, třeba opravdu jsou divný. Ale vlastně o to tady hlavně jde, jako zkusit něco úplně jiného, úplně nového, vlastně jako experiment, vlastně co vlastně moc lidí nevidělo, nebo nikdy se to neskusilo ani vlastně tady třeba v té poprvé taky, kdo to tady někdo dělá. Je nás už víc, ale nejsme jedinej. V Ekvádoru se říká 7. Je víc, tady je 7 projektů, vlastně taková podobný. Jsou to veganský projekty, takže tam vlastně ta filozofie je taková, že teda jako jo, tak ta půda samozřejmě by jako měla uživit, v budoucnu teda postupně. Ale tím způsobem, že ty se teda adaptuješ na úplně jinou dietu než jako klasická a není to ani klasická permakultura, takže je to úplně jiný model, jo, tropický. Ta permakultura klasická je spíš na studenější klimata, no, takže tam nějaký záhonky, jo, zeleníkou, takové věci. To tady zase nějak jako nefunguje. Ty jsi to zkoušel, ne? To zeleně to právě zkoušel. Já samozřejmě jako v Evropě, tak jsem to musel zkusit, samozřejmě, abych se o tom přesvědčil. Říkali mi, že to nejde, ale jsem tomu nevěřil. Takže jako nějaký foliovníky, takové věci jsem zkoušel, no, a jako nějaké prostě dráty natažení na to nějaký prostě, že jo, nějaký jako podobný jako věci, povinné rávy, jako styl, jo, se zvířátkami nějakýma domácíma jsem to zkusil. Není to jako lehký a není lehký jít jako proti přírodě, no. Myslím, že to nemá moc smysl, jako proti tomu, co tady ten ekosystém vlastně jako, jaký tady je, jo, tak jako nemůžeš proti tomu jít prostě, no, to je, jak když jsem plaval proti této divoké řece, že jo, a jako proti proudu a jako zkoušel to, jak dlouho to vydržím, že jo, moc dlouho to nevydržíš. Mně se líbilo, to, co jsi říkal se slepicema. Proč jsi se rozhodl slepice, nevíš, že jsi je měl, kozy jsi měl? Tak právě, no, tady slepice, kachny a no, tyhle, jako to byly prostě, jako ono to tak jako, dá se to takhle, jo, jsou tady hory, jo, máme tady hory, taková, kde se to takhle dá dělat, no, jsou tam jarní kočesí, je tam úplně jiný ekosystém. Tady to prostě nějak jako dohromady nejde, tyhle zvířata odsud nejsou, jsou z Evropy, z Eurázie, z klimat jiný, tady trpí, ty potom taky s nimi trpíš. A vlastně jako nefunguje to, nemoce, paraziti, jo, a je to Hadi. Hadi jsou všechno, no, jako zvířata tě budou prostě napadat. Takže vlastně jakoby
Jako když budeš hodně chtít, tak jako uděláš cokoliv, jo, ale jako nebude ti to stát takový úsilí, takovou energii, tolik energie a času, že vlastně ty výsledky nebudou vůbec jako dávat smysl, aby se ti to vůbec nějak jako, jo, aby si to vyplatilo vůbec, nebo aby to dávalo smysl. Nebude to dávat To řekni, smysl, jak jsi to říkal s tím, že ti nedávalo smysl kupovat kukuřici pro ně. No, a být to tady je, furt na místě. to je klasický příklad, přesně tohle. Že tady teda jo, jako lidi mají slepice, to dá, tak říkám, jo, dá se něco nějak dělat, některé věci se dají tady jako chovat, ale je to daleko víc práce, je to daleko komplikovanější, jo, takže už jenom s tím, že třeba oni teda je musí přikrmovat tou kukuřicí, jinak oni teda nebudou nést vejce, některá nesou s tom ani teda nebudou ani na to maso, že jo, nebudou jako pěkný, budou vyběhaný, prostě hubený, no tak budou to kukuřice odtud taky není, tak taky není původní, takže ta tady jako byla dovezená, že jo, a teď jako kukuřice jako kde roste, no, v džungli ne, že jo. Takže jako vykácíš džungli, aby si mohla nasázet kukuřici, jako, no, to už jako samo o sobě je to zvláštní technika. A teď jako nasázíš teda, ona ti teda vyroste nějaká, no, a teď už jako tím to končí, protože už po druhý prostě nevyroste, no. Vyroste jednou, ta půda je unavená, v tu chvíli vlastně přestane plodit, půda tady není tak úrodná a tu kukuřici se úplně vyčerpá. Takže tím, jo, to sklíš, abyste teda měla jenom pro tu slepice to jídlo, abyste teda mohli mít nějaký vejce, nějaký, no, a teď jako tak džungle prostě je ponechaná po té sklizni prostě na pospás, aby se nějak jako ta půda několik let se regeneruje, takže se to nechají být, zase vykásí někde jinde kousek, jo. Tak to pořád je, jako, takže pořád to jede dál, jenom teda, aby mohli udržet tu slepice, jo. Jenom pro ty slepice, jo. Oni tu kukuřici nejí, jo. Oni kukuřici nejí, prostě jenom zase, jo, sekundární produkt. Takže to jako jo, je to náročný a je to destruktivní a je to i pro ty lidi hrozně jako těžký, jo. Ale oni to totálně závisí na těch slepicích, takže jako prostě jo, jako nemají jinou možnost v jejich světě, v jejich prostě tom, co oni jí, prostě, tak to je pro ně jediný, jako co znají, no. A takhle to prostě dá, takhle to je ze vším, jo, je to komplikovaný, je to ničivý pro ekosystém, i pro tebe vlastně je to hrozně náročný vlastně a vlastně to nemá vůbec smysl. Je to neudržitelné dlouhodobě. Jo, takže jsi se zbavil slepice. Takže jako já jsem jel jenom na vejce teda, což se ještě méně dává smysl, že jo. Takže ty vejce mi jako vyšly hodně draho, jako nejenom na peníze, ale i jako, že jsem tu kukuřici kupoval, že jsem tu džungli nakácel a jsem si platil někoho, aby mi ji vykácel, že jo, tím, že jsem si kupoval tu kukuřici. Takže tím to nějak došlo potom, no a vlastně, a ani energeticky, teda časově, co jsem na tom strávil, vlastně ani finančně, prostě, no, jsem to uzavřel, jako kapitola zavřená, nemá to smysl. A jo, ale jako prostě člověk si to musí zkusit asi, s tou zeleninou, která to prostě samozřejmě neporoste, ale některé zeleniny teda porostou třeba, jo, některé tropické, ale ty naše klasické ne, takže zase zkusil jsem, jo, poučil jsem se, teď prostě pokus omyl, no, experiment, tohle je taky experiment, ale už je to jako, jo, ty tropické ovoce, my sem vozíme bez semínka z celého světa, který jsou z podobného podnebí nebo stejného, a ty už jako to dají, jo, maximálně občas nějaký parazit, je sejme. Co třeba teď jsme tady dneska všechno jedli? No, to už se nepamatuju. Já ani nevím názvy v češtině, tak... Jako jo, jsou tady, ale tyhle ovoce vlastně ani v češtině názvy nemají většinou, okay. A bylo to nesmysl vůbec je hledat. Okay. Ani nikdy v angličtině a nikdy ani ve španělštině. Takže jakoby, to jsou prostě různý jako místní názvy, nějaký tam, kde rostou, někde tam na nějakým ostrově v Indonésii nebo v Africe, prostě to má nějaký název a pokud nevíš botanický jméno, tak stejně jako no, se těžko domluvíme a ani já si toho nepamatuju. Takže jako... A tak co jsme tady měli? Ale jo, ten jackfruit, to jsou prostě takovýhle, jo, půlmetrový, jo, ovoce veliký, taková klasika, jo. Je to z jihovýchodní Asie taky, což je většina toho ovoce tropického na světě je vlastně z jihovýchodní Asie původem, protože většina lidí neví. Tohle je taková jako menší... To není jackfruit. To je jackfruit, no, ale je to takový jakoby středně velký menší, no. To je menší, no. Bývají jako jo. A ten je na zítra už, no. To se normálně otevře. No. Celou kuchyň tady zavalí jako smrad něčeho, prostě plesnivého, schnilého. Právě to vůně, no. Právě vůně. A pak se tam vydávají takový věci, to možná pak ukážeme zítra. Pak se tam vydávají pecky a to se, ty pecky se kolem toho se vojí to maso. Tak, ty pecky se dají vařit, normálně jako je to potom jak jedný kaštany, jo. Aha. No, my to jako většinou, prostě my to většinou sázíme všechno dál, jo, a zase to dáme dalším lidem, dalším skupinám, který to taky sází a prostě rozšiřujeme, ale dá se to uvařit, no, dá se to, spousty věcí je, většina věcí, které tady jsou vlastně jako divný, no, takže jako,
My jsme taky divný vlastně, že? Takže jo, to tak krásně jako pozitivní slova smyslu. Děkujeme. Takže tady je zase, ano, další věci. Tohle jsem si mylně myslela, že je mandarinka, tak jsem ji otevřela. A to je tak kyselá věc. Jak se jmenuje? A odkud to je? To je arasán, ono to je jakoby jejich druh, ale to je vlastně amazonská věc. No. Tohle je amazonský? No, je to amazonský. Ale je to hodně aromatický. To vypadá vevnitř. No, je to neuvěřitelně aromatický, ale... A je to strašně kyselý. No, tohle. To se dává prý jenom do smoothie, a to já jsem nevěděla. No, když to dá jako smoothie s banánem nebo s něčím sladkým, tak je to... Co je tohle? No, tohle je To je moje oblíbený. oblíbený, že jo, tady smradlák další. Takže tam ten už jako není k tomu. Ten už je ten, už... To poznáš. No, už to tam bylo na zemi, protože už to není. Ne, jaký dnu. No, není, ale jakoby každopádně je to tady, to ovoce bývá větší, normálně tohle jsou už jako ty poslední spadaný, no. Trošku A je normálně oranžový, pěkný a je to zase sborné ovoce, jako, jak jsem říkal, no, jako tady je opravdu víc jak polovička ovocí, co tady je z jihovýchodní Asie, jo, což je jako úplně taková jako matric, úplně taková tam, jo, centrum toho tropického ovoce na celém světě, tam je toho nejvíc, tam je nejvíc koncentrace, je jako největší nejenom druhovost, ale jako velikost toho ovoce. A proto jsou tam nejvíc ty velký zvířata, jo? Ty orangutani, ty všichni, jo? Tam jsou malí sloni, kteří tam běhají po džungli a nosorožci džungloví. To mi chtěla být oranguta, já. Prostě, jo, ty kuři a všechno, protože je to všechno tam větší, ty Amazony všechno je menší, ty zvířata, protože to ovoce taky je menší tady. Aha. A já tady není, jo. Takže to tam musíme prostě nějak jako nakombinovat, aby jsme teda nežili jako indiáni, co bychom museli teda lovit, tady vařit, což už taky dneska moc nejde. Tak musíme Ani vlastně... indiáni to dneska moc nedělají. Oni to tak někdy nedělají. Někteří jo, někteří. No, tak jsme si museli právě jakoby dovést ovoce z vody, no, protože ono tady by to jinak jako nešlo potom, no. Tady by fakt museli, Co by nešlo? jako, museli bychom žít jako ty indiáni, no, aby jsme se tady uživili tady, to znamená, že zase jo, u řeky, hlavně ryby, prostě k tomu nějaký kořenový, ne zeleniny, ale kořenový různý halízy, jedlí jako ta juka, že jo, což ten ta kasava, maniok, je to pází, tomu říkají maniok, tam je kasava. To je základní potravina a k tomu nějaký maso, nějaká plákota, že jo, se nějakého ptáka se střelí, prostě jo, usmaží, jo, není prostě normální, jo, nějaký červy, hmyzy, všechno se jí, jo, hada nasekají, prostě udělají z toho prostě banos, jo, nasekaný, opečou. Všechno je protein, samozřejmě, já bych dělal to samý, kdybych jako neměl na výběr, ale když máme na výběr, tak prostě takové jiné věci zase, jo, třeba. A určitě jo, no, jako oni to zvládli přežít v těchto těch podmínkách, které nejsou jednoduché. A dneska nějak tak pendlují mezi Matrixem, mezi systémem, mezi svým tradičním způsobem života. Pohybujou se spíš jiným směrem, než bychom chtěli, ale to je, ale prostě oni samozřejmě pro ně to fascinující, no, ten systém, no, oni to nikdy neviděli, neměli, takže si to užívají, já taky chápu, prostě tak no. A ty dáváš i psům všechny tyhle ovoce, ne? Jo, vlastně no, je to jako přesně ono, tohle všechno je pro domácí zvířata všechno, pokud máš jako nějaký domácí zvířata, tak jim to házíš, jo, a oni samozřejmě budou i ryby dokonce, no, třeba nesou i ryby, jo, zapomněli. Ale jakoby, jo, to jako prostě ty psy jsou taky, jo, oni samozřejmě, to je vlk, jo, vlk v džungli, co tady vůbec dělají, ty psy, tady vlastně oni by tady my neměli, jo, ale už tady jsou, takže se zase přizpůsobili, že jo, ale ty vlci taky, jo, ty vlci taky, když neměli basu, tak jedli jakýkoliv hlízy v lese, nebo cokoliv, oni nebyli jenom asi hlízy. Takže oni jsou jako flexibilní, oni jsou trošku jako, jak to, takový prasátko trošku, že jo, že oni taky můžou jíst. Jako, celkem všechno, jako my celkem, no. Ale my nemáme ty zuby na to maso, no, takže oni jako jsou víc jako na to maso. No. A kolik tady máš pozemků? Pozemky, no, tady jako, kolik jako myslíš, jako prostory? Takhle. Tady je vlastně, kde teď jsme, tak to je vlastně 1,5 hektar, vlastně jenom ovocného lesa s pár prostě malýma chatkama, že mezi, taky jenom malinký chatky, jednoduchý. Pro lidi, aby se mohli přijet. Tak, my tady jako chataříme celé, tak vlastně takový tradiční, jo. A kdo se může přijet? A můžou sem přijet lidi, kteří vlastně tohle zajímá, že jo, kteří rádi prostě to, rádi mají prostě něco takový ten jednoduchý styl života, že jo, jsme na pláži u řeky, jsme tady prostě takovým jakoby, jo, takovým prostředí, který je
příjemný, si myslím, pro lidi, kteří vlastně jako chtějí vypadnout z města, zkusit něco trochu jiného, jednoduchého, chtějí odreagovat, zrelaxovat, a nebo prostě si tady jako podívat, jak to funguje, něco se naučit o nějakých nových věcech, jak se to sází, o nových ovocích a jiným životním stylu, který prostě u nás není moc typický, no, jako vůbec neznámý, no. Ale jo, jako určitě budeme rádi, no, když nás někdo navštíví, jsme tady jakoby rádi, ale někdy jsme docela jako i osamocení, no. Okay. Takže jako jo, je tady spousty atraktivních míst v okolí, jo, co tady laguny, vodopády, různý stezky kolem řeky, kde se dá prostě jít džunglí. A určitě jako je to proto tady jako taky já jsem důstal, že jo, jinak bych teda asi nebyl, protože si myslím, že je na světě spousty krásných míst a v Čechách je krásně. A kdyby to tady nebylo super, tak bych to tady už žádnou zabalil. To je dobrá reklama. Což jako fakt pravda. Tak to bylo vše tady, jo, od Radima alias Tonyho v Ekvádoru, pozvánka tady na jeho krásný prostor. Poslední slovo? Poslední slovo, no, taky moc díky za pozvání, jo, za návštěvu a super, prostě budeme rádi. Určitě se ozvěte, doufám, že taky ještě uvidíme, potkáme my dva a super, no. Takže papa, mějte se. Mějte se, ahoj.